vyjedí do bůra do toho stromu v tom lese. No ty jsi úplný vázen. Hej, jdu jo. Ne. Píči, vole, to zkus to tam dozadu. Tam ne, vole, tam jsou ty mrky. Tam nejsou mrky, ne? Trošku to tam zasynchronovalo. Tam dozadu, tady doleva, jo? No. Tady jsou ty hupy, Finči. Hej, ale tam... Jo! Tady byly hupy, ale ne, tam vzadu. A stejdeme to na hovno, chápeš to? To pořád hrát. Já nevím, to je mě do jedno. Ale my musíme natankovat. No teď jo, tak...